Tak Lukáš už vlastně vysvětlil, o čem chci mluvit. Nevím, jestli jste v poslední době zaregistrovali, že vždycky nakonec cokoliv, ať začneme jakkoliv, tak vždycky to nějak skončí na nějakých mezilidských vztazích. A tak jsem si zrovna teď uvědomil, že to zase tak skončí dneska. Nevím proč, ale je to tak, že stále nám Pán Bůh něco připomíná. Víte, když Izraelci dostali nařízení obětovat, nikdy Pánu Bohu nešlo o to, že Pán Bůh potřebuje naše oběti, aby přežil, nebo aby se měl Pán Bůh lépe. Když si uvědomíme a čteme Boží slovo, jako Starý zákon, tak se nám dočteme i to, že několikrát i ve Starém zákoně, kdy to bylo součástí toho náboženského života, součástí hledání Boha, přinášení obětí, protože to mělo svou logiku, že měli si uvědomovat, že když jsou hříšní, tak musí za to zaplatit, aby prolítá krev a oni si to uvědomovali, ale často se to zvrtlo tak, že byla to jenom součást nějaké tradice, nějaké obřady a tím si mysleli, že si Pána Boha nějak usmíří a Pán Bůh i ve Starém zákoně několikrát skrze proroky říkal, ale mně přece nejde o ty vaše oběti, o ty vaše majetky, které přinášíte jako oběť. Vždyť, co pak Pán Bůh to potřebuje? Pánu Bohu vždycky šlo o ten vztah, o naše srdce, abychom i tím, že přinášíme oběti, vyjadřovali tu naši touhu po Boží blízkosti, po tom vztahu s Pánem. A vždycky tomu tak bylo. A než se do toho pustíme a podíváme se na prvních pár veršů z Římanům 12. kapitoly, o které dneska chci mluvit, tak ještě během chvál, při té první chvále jsme říkali, nebo zpívali, ta polská písnička, kdy jsme zpívali Uwielbiaj duszo moja Pana, že uwielbiam go a tam je jedna sloka že to uvělbění, ta chvála má moc bořit i zdi Jericha. Co moc polsky neumíte, tak jste to snad pochopili, že tam byla taková věta. A tento týden jsem se setkal se svědectvím, kdy mi někdo vyprávěl o tom, že jeden známý evangelista, řečník, měl takovou situaci, že jeho manželka onemocněla, velmi vážně onemocněla a tak on, protože byl známý řečník a modlil se za spousta lidí, tak pozval kdejakého známého, významného božího muže, aby přišel a modlil se za tu manželku. A nic moc se nedělo. A už byl takový zoufalý a hledal lidi, protože měl známosti, tak pozýval ty nejvýznamnější lidi, aby přišli a modlili se za manželku, protože měl víru, že přece Pán Bůh ji chce uzdravit, ale v podstatě se nic nedělo. A on vypráví o tom potom takové svědectví, že pak prožil, že vlastně to, co Pán Bůh od nás očekává, je vzdávání chvály a úcty. A tak se rozhodl, že místo toho žadonění a stálých prozeb začne Bohu děkovat a začne Boha chválit. A tak se rozhodl, že v jeho domě bude znít od rána do večera neustále chvály, takže pouštěl ze všech možných možností jenom chvály a tak ho to změnilo z té pozice toužebného očekávání a prosby, žadonění o to, aby Bůh zasáhl, tak jeho postoj se změnil v postoj chvály, uctívání, vzdávání chvály Bohu a tehdy přišlo uzdravení. A je to takové zajímavé svědectví o tom, že Pán Bůh tam, kde naše srdce je obráceno k němu s tím díkem a uctíváním, tam Pán Bůh taky potom odpovídá.
Tak pojďme do Římanům 12. kapitoly. Víte, my jsme 12. kapitolu jako mládežníci, kdysi, když mi bylo takových, 16-17 let, tak jsme si dali závazek, že se to naučíme z paměti. Celou kapitolu Římanům 12, protože tam je co verš, tak klenot. A první 2 verše asi znáte všichni, protože docela často se o tom mluví, o tom, že máme přinášet Bohu milé oběti a proměnit se ve své mysli. A pak závěr té kapitoly, dneska se k tomu už nedostaneme, ale aby jsme měli tak trošku obraz o tom, je, že máme neodplacet zlým za zlé, že máme žehnat těm, kteří nám ubližují a máme vítězit nad zlým dobrem. No, poslední verš. My se podíváme na několik prvních veršů, myslím do 10. verše to mám dneska, protože víc určitě nestihneme, jinak bychom tady asi zmeškali oběd dneska. Tak pojďme se podívat, co Římanům 12 nám dneska chce říct. Čteme: Vybízím vás, bratři, pro Boží milosrdenství, abyste sami sebe přinášeli jako živou, svatou, Bohu milou oběť. To ať je vaše pravá bohoslužba. Když mluvíme o té oběti, Lukáš už to tady říkal na začátku, očekává se, že něco dáme, že něco obětujeme, to znamená, že se něčeho zřekneme, že nás to něco bude stát. A ano, následování Boha je odhodlání dát Bohu. Rádi zpíváme, dáváme Bohu všechno, že? Všechno, co mám, to ti dávám. Lehce se to zpívá, otázka je, jak to vypadá v tom každodenním životě. Kolik z každodenního života jsme ochotní oddělit svého času, svých zájmů, svého úsilí pro Boha. To možná bylo zajímavé udělat si takovou tabulku, takovou rešerši našeho všedního dne a zjistit, kolik toho děláme pro Boha a pro Boží věci a kolik toho děláme sami pro sebe. A Boží slovo nám říká, já vás vybízím, abyste byli ochotní, abyste se rozhodli a zřejmě to je rozhodnutí potřeba každodenního rozhodnutí pro nás, abychom sami sebe přinášeli jako živou, svatou, Bohu milou oběť. Protože Boha chválit neznamená jenom zaspívat několik chvál v neděli dopoledne, což je skvělý čas a jsem rád, že jste tak trošku blíž. Víte, protože tam, kde se chválí Boha, tak tam jsme spolu a tam jsme u Božího trůnu a je to skvělé, když nás hudebníci k tomu povzbudí a někteří hudebníci třeba mají strach něco vložit víc do toho, aby to nenarušili tu posvátnost. Ale já vám, hudebníci, chci říct, že když tam zahrajete nějakou pořádnou vyhrávku, třeba někde, jo, a v těch prázdných místech mezi tím, co je pauza mezi jednou větou a druhou, tam zahrajete fakt něco dobrého, tak mně jako muzikantovi se to moc líbí a mě to inspiruje k tomu, že Boha ještě víc chválím. Tak se toho, bratři muzikanti, nebojte. Protože když je kvalitní hudba, když jsou dobré písně a když máme obecenství jeden s druhým, tak je to pro mě aspoň velká inspirace, abych Boha chválil. A tohle nikdy nezažijeme doma, když si pustíme chvály nebo na YouTubeku nějaké chvály. Někdy to tak dělám a když většinou pracuji u počítače, tak mi běží nějaké gospely a chvály a manželka kdysi říkala, jak se můžeš soustředit, když ti to tak hlasitě hraje, ale mě to, prý to je záležitost mladé generace, ale takže já bych v tom ještě neměl tak být to, ale mě to pomáhá. Mě to inspiruje přemýšlet o božích věcech, když třeba připravují kázání nebo pracují na nějaké literatuře a hudba mě hraje a já znám ty písně a mě to prostě koncentruje v tom, že tak prožívám tu boží chválu.
A někdy si i popláču v tom, že zapomenu dokonce na práci a poslouchám ty chvály a musím chválit s něma. Je to fajn doma takhle prožívat i čas uctívání. Ale když jsem ve shromáždění a tam chválíme spolu Boha, tak je to o 3 levele ještě výš. Aspoň já to tak mám. A proto jsem rád, že máme ve sboru tak skvělé chvály a že ten čas, který tady trávíme s Bohem, je skutečně ten dobrý čas, kdy já prožívám blízkost Boží. A často mě Pán Bůh inspiruje, mluví ke mně, ukazuje mi na věci a možná mě vidíte, že během chval vemu tablet nebo mobil a něco si píšu, protože já už ve svém věku si musím napsat ty věci, abych je nezapomněl, protože potom v neděli při obědě sedím a dlouho přemýšlím a někdy si už nevzpomenu, co to vlastně bylo. Takže si to musím zapsat. Tak mě prosím neodsuzujte, když vidíte, že já během shromáždění něco píšu, protože já to aspoň tak mám, že když jsme ve společenství, tak Bůh mluví ke mně a já kdybych si to nezapsal, tak to zapomenu. Takže co je tou Bohu milou oběť? Já sami sebe přinášejte Bohu jako tu dobrou a živou svatou oběť. On nechce, ani nepotřebuje naše peníze, ale to, že dávám peníze, je známka toho, jaký je můj postoj k božím věcem. Jaký je můj vztah k Bohu. Takže to všechno patří k tomu. A víte, když bychom nechali jenom ten první verš Římanům 12, tak to zůstane na takové obecné rovině, že si tam možná něco představujeme konkrétně, co by to ta moje oběť, že sám sebe přináším jako oběť Bohu. Může to být cokoliv, ale je to tak strašně nekonkrétní, neurčité. A já jsem se vždycky tak jako myslel, že to je vše, co tam bylo o tom napsáno. Ale nedávno, když jsem četl těch Římanům 12, tak jsem musel přemýšlet o tom, že pokud teda další verše, které pokračují, mají souvislost na tu otázku, tak co má být ta moje oběť, která se Bohu bude líbit, tak nakonec zase skončíme u toho, že jsme u těch mezilidských vztahů. Takže první konkrétnější věc je druhý verš. A nepřizpůsobujte se tomuto věku, nýbrž proměňujte se obnovou své mysli, abyste mohli rozpoznat, co je vůle Boží, co je dobré, Bohu milé a dokonalé. Takže první věc, myslím si, že jsme nedávno o tom druhém verši tady mluvili, že se potřebujeme proměňovat ve své mysli, ale dneska, když se na to podíváme, že to je první věc, která následuje po té otázce, co má být moje oběť pro Boha, je to, že mám vynaložit snahu, usilovat o to, abychom se obnovovali proměnou své mysli. A to je výzva pro nás všechny. To nejenom proto, že vychováváme naše vnuky a naše děti, že jim tlačíme do hlavy ty principy a ty správné postoje, aby uměli správně reagovat, dobře mysleli a byli dobrými lidmi. Samozřejmě to patří k životu, protože když jim to my neřekneme, tak kdo potom? Ty správné věci, protože svět je to nenaučí, ty dobré věci. Ve světě se naučí jenom to zlé a tak je důležité, aby to naše bylo mnohem silnější. Ale každý z nás na každý den má tu zodpovědnost obnovovat sám sebe skrze proměnu své mysli. A má to úzkou spojitost s tím, abychom se nepřizpůsobovali tomuto světu. Protože svět myslí špatně, uvažuje špatně, jedná špatně. A my se nemáme podřídit tomu, jakým způsobem žije tento svět, ale obnovovat sami sebe v tom, že naše mysl bude proměňována
proměňujte, to je tam nedokonavý čas. Prostě máme se stále proměňovat. To znamená, že když nás bude Boží slovo ovlivňovat, naplňovat, když budeme stále čerpat z Božího slova, tak naše mysl bude obnovována tím správným směrem. Protože Bůh k nám bude mluvit. Já jsem teď měl 2 týdny takových misijních cest. Smáli jsme se na modlitbách tomu, že se vydávám jako apoštol Pavel na misijní cesty, protože jsem měl možnost teď navštívit několik táborů po celé republice, od jižních Čech až po naše. Ve čtvrtek, v pátek jsem byl s našima, takže přináším pozdravy. Mají se tam skvěle, mají dobrý čas. A ve čtvrtek večer u táboráku jsme se modlili s 22 lidmi o křest duchem, protože jsme o tom mluvili a nakonec 22 lidí chtělo obnovení v křtu duchem. A tak očekávám, potom kuchařky mi potom říkali, a proč se to neděje u nás v církvi? No já bych rád, aby se ty takové silné věci dělaly i u nás v církvi. Víte, děcka, když jsou pod tím vlivem a stále mluvíme o božích věcech, tak já nevím, nějak na těch táborech to jde líp s tou obnovou duchovní, než někdy v církvi, což je škoda. Já bych taky chtěl, aby jsme měli touhu po tom obnovování, po tom novém, po tom čerstvém, co Bůh dává. Ale proč říkám, na jednom z táborů přišel za mnou teda 14letý kluk, takový přišel a říká, ale já bych tak strašně rád, aby Bůh ke mně mluvil, ale já nevím jak. Tak jsme o tom mluvili, jakým způsobem může číst Biblii a přišli jsme na to, že když čte tam někde Levitikus, tak moc k němu Bůh mluvit nebude, tak jsme se o tom bavili, co by měl číst a s jakým postojem. A doufám, že to tak děláte, že každodenně si najdete ten čas a s modlitbou otevíráte Boží slovo a mluvíte Bohu, tak já jsem připravený, mluv ke mně. A Bůh vám bude mluvit konkrétní věci a čerstvé věci. A to je to, co obnovuje naše mysl. I to, že jsme tady v církvi a sdílíme se svědectvími, sdílíme se Božím slovem, tak obnovujeme svoji mysl k tomu, abychom byli schopni rozpoznat, protože to má svůj záměr, že jo? Abychom mohli rozpoznat, co je vůle Boží, co je dobré a co je Bohu milé a co je dokonalé o těch dobrých věcech. Takže ta první věc je, abychom v té souvislosti, že máme sami sebe přinášet Bohu milou oběť, je, abychom měli ten postoj usilovat o to obnovování skrze naši mysl. A být opatrní v tom, aby svět nás tolik neovlivňoval. Já to s oblibou říkám, že přece my jako křesťané nemůžeme se nechat ovlivňovat světem. My máme ovlivňovat tento svět. My máme být tou solí. My máme být tím světlem, který ovlivňuje lidi, kteří žijou kolem nás. Že to není všechno jenom v těch černých barvách. Že je tady naděje pro člověka. Že jsou tady mnohem krásnější a dokonalejší věci, než jenom se bavit o ekonomice a o politice a o kriminalitě a o všech těch katastrofách, co nás čeká v přírodě. Máme přece naději, máme věci, o kterých bychom měli uvažovat a které nás povedou k optimistickým věcem, protože Bůh chce přece dobré pro nás. Takže obnovujme svou mysl. Třetí verš mluví toto. A teď to je velmi konkrétní k našim životům. Nesmýšlejte výš, než je komu určeno. A smýšlejte o sobě střízlivě podle toho, jakou míru víry udělil každému Bůh. V poslední době mluvíme spíš opačně, že mnozí lidé prožívají deprese a potřebují pozvednout. A je to taková známka dnešní doby, že mnozí lidi prožívají
depresí a pocit méněcennosti, ztracenosti. Přitom, jak svět uvažuje, že každý musí být hvězda a každý musí být úspěšný ve všech oblastech a lidi to neprožívají, tak potom prožívají deprese a neuvědomují si tu hodnotu, tu svoji hodnotu. A taky teďkom na jednom táboře jsem o tom mluvil s dětskama, že přece každý z nás má velikou hodnotu před Bohem. Takže potřebujeme povzbudit, abychom se pozvedli. Abychom neuvažovali o sobě samým jako o beznadějné situaci. Protože nikdo z nás, pokud jsme tady ještě na zemi, tak nikdo z nás není v takové situaci, že by nemohlo být líp. Protože Pán Bůh má pro nás připravený dobrý plán. Neříkám, že to vždycky bude snadné, ale přece když máme těžkosti, tak to neznamená, že je ještě konec. Ale Boží slovo tady dneska říká taky druhý extrém. Aby jsi moc o sobě teda nemyslel, aby jsi myslel o sobě střídmě, tak aby to bylo rozumné. Protože víte, přílišné, takové to pyšné, svůj pyšný postoj, nebo to, že si o sobě příliš myslíme, je taky falešná věc. A v žádném případě to nepomůže k tomu, abychom se proměňovali v té mysli. A nepovede to k tomu, aby naše životy byly opravdu tou obětí, která se Bohu líbí. Protože víš, dokud si budeš myslet o tom, že ty jsi ten, který to ví nejlépe. Ty jsi to ten, který to vždycky udělá nejlépe. Všichni jsou blbci, nejenom já, ne, že? Takový ten postoj. Tak nám to zaslepuje náš zrak, abychom reálně viděli, co se děje. Takže ta zdravá míra pokory je velmi důležitá, abychom mohli hledat to, co Bůh skutečně chce. Má to souvislost ještě s dalšími verši, ale přemýšlejme, jestli někdy nekazíme sami sobě vztahy a svou situaci tím, že přemýšlíme o sobě příliš vysoko. Ale pokračuje to dál, protože tady se jedná právě o ty mezilidské vztahy. Protože dál nám slovo říká v té souvislosti. Jako máme v jednom těle mnoho údů a všechny ty údy nemají stejný úkol, tak i my, když je nás mnoho, jsme jedno tělo v Kristu, ale jednotlivě jsme údy jeden druhého. To je schválně překlad studijní, takový přesnější, že v ekumenickém jsme naučeni, že ta poslední věta, že jsme, tam to není tak napsáno, že jsme údy jeden druhého. To je to uvědomění si, že jsme tady spolu a že se navzájem potřebujeme. Že z jedné strany jsme každý jiný a je třeba, abychom to respektovali. Protože většinou se naše vztahy kazí právě tím, že si představujeme, že každý by měl být tak dobrý jako já. Je to tak? Hodnotíme podle sebe. Vždycky sebe vidíme líp než všichni ostatní. Ale Boží slovo nám říká, uvědomme si, že každý z nás je jiný. To znamená, že můj kamarád, moje sestra v Kristu může mít dokonce i jiný názor na některé věci, může vidět jinak ty věci. A je to proto, že jsme každý trošku jinak stvoření, ale na tom je to úžasné, že když si uvědomíme, že patříme jako jedno tělo, že jsme údy jeden druhého, že si
že se tolik potřebujeme navzájem, je v tom ta síla té Boží přítomnosti. Protože jestli Pán Bůh jedná, tak samozřejmě jedná i s jednotlivcem, ale vždycky to bude mít nějakou dohru v té církvi, protože církev je to, co tady Duch Svatý buduje. Takže se velmi navzájem potřebujeme. A když se vrátíme k té ústřední myšlence, co by měla být moje oběť, která je milá Bohu, tak je taky to, že musíme přehodnotit svůj vztah k lidem, kteří žijou kolem mě. Hlavně v mé rodině, v církvi. Jaký je můj vztah k lidem? Považujeme jeden druhého jako že jsme údem jedni druhých, že ty jsi potřebný v téhle oblasti, já jsem potřebný v téhle oblasti a ten další tady vyplňuje další mezeru nebo místo, které v tom stroji toho duchovního funguje, doplňuje se a přináší tu Boží plnost a Boží krásu. Myslím si, že to může být docela těžká oběť pro člověka. Respektovat druhého s tím, jaký je. Prošli jsme si už různými krizemi. Různé věci jsme museli řešit, protože se to někde zadrhlo. Ale víte, právě na Božím království je to úžasné, že pokud ty věci otevřeme, mluvíme o tom a jednáme podle toho, že proměňujeme svou mysl a jsme schopni dívat se jeden na druhého jako na toho, který si navzájem se potřebujeme, tak ty věci jsou schopné se uzdravit, fungovat a být ještě lepší, než byly. Tak to funguje v manželství, tak to funguje v rodině a stejně tak to funguje v církvi, v Božím lidu. A pak se píše, máme rozdílné dary podle milosti, která nám byla dana. Má-li někdo proroctví, ať ho užívá v souhlasu s vírou. Má-li službu, ať slouží. Je-li vyučující, ať učí. Má-li dar povzbuzování, ať povzbuzuje. Kdo rozdává, ať rozdává upřímně. Kdo stojí v čele, ať je horlivý. Kdo prokazuje milosrdenství, ať to činí radostně. Jak často se nám stává, že když vidíme někoho, který slouží a je patrné na něm to obdarování, tak místo, abychom se z toho radovali, tak říkáme, tyjo, a proč to nemám já? Já bych taky chtěl. A možná to nemáš, jako má to ten druhý bráška, protože Pán Bůh tě obdaroval jiným způsobem a je jenom na tobě, abys to objevil, abys to rozvíjel, abys to vybudoval ve svém životě a sloužil tím. Rozumíte? I když to je to soukolí, které funguje, tak každé to kolečko je trošku jiné a přenáší tu sílu možná na jinou hřídel, na jiný směr, ale teprve, když fungujeme všichni dobře a s nasazením, tak to potom bude fungovat. Protože naše potřeby jsou různé a v tom, v čem chceš sloužit, nebo opačně, to není jenom o tom, v čem chceš sloužit. Většinou obdarovaní je to, co tak v srdci někde cítíš, že by bylo třeba dobře dělat. A si nechci moc opakovat, ale většinou Pán Bůh tě volá k něčemu tím způsobem, že ti ukazuje na nějakou mezeru, že něco nefunguje v tom sboru, nebo v těch vztazích, nebo v čemkoliv. Ale on ti to ukazuje, že to nefunguje ne kvůli tomu, abys kritizoval, jak mizerné je staršostvo, nebo jak slepý je ten pastor, že to nevidí, ale Bůh ti to možná ukazuje kvůli tomu, aby se toho chytil a udělal to. Rozumíte? Že když jsi s něčím nespokojený, co když je to Boží povolání k tomu, aby s tím něco udělal?
dokud nezačneš dělat to, co tě nějak pálí a vidíš, že něco nefunguje, tak neuvidíš ve svém životě ani to obdarování, které Bůh dal. Protože dokud nezačneš konkrétně něco dělat, tak nezjistíš, zda na to to obdarování máš nebo nemáš. Rozumíte mi? Nikdy neobjevíte věci, které vám Pán Bůh dal, dokud je nezačnete používat. Slyšel jsem mnoho proroctví, kdy lidi slyšeli proroctví o tom, k čemu ho Bůh povolává. Ale taky jsem slyšel mnoho svědectví o tom, že se to nikdy nezrealizovalo. Protože zřejmě lidé neměli tu odvahu dát to jako oběť. Přijmout to, že když něco budu dělat, bude mě to něco stát. Budu muset tomu věnovat čas, úsilí. Možná mě to bude stát i nějaké peníze. Ale když děláme něco pro Boha, víte, s tím natřením, pak ani peníze, ani čas, který bychom možná mohli zužitkovat jinač, nebudeme litovat. A naopak, čím víc obětuješ pro Boha, tím víc Pán Bůh ti to bude nahrazovat. A to není učení hnutí víry, i když i učení hnutí víry má mnoho moudrých věcí a pravdivých věcí. Ne všechno můžeme přehánět do extrému, ale Pán Bůh jednoznačně slibuje, že když ty dáš, tak ti bude dáno. Že jakou mírou ty budeš měřit, tak takovou mírou i tobě bude naměřeno. A to funguje, skutečně to tak funguje. A nikdy nebudeš litovat ve skutečnosti to, co jsi obětoval pro Boha, protože zjistíš, že Pán Bůh ti mnohonásobně bude vracet. Ale jak to poznáš, dokud nebudeš mít odvahu to Bohu dát? A budeš si to skrblit, to, co máš. To, co málo máš, tak budeš si skrblit a nedáš si na to šáhnout. A často tak lidi jsou. A pak jsou nešťastní, že vlastně ten potenciál nerozvinuli ve svém životě. Protože vždycky, když Bohu něco dáváme, tak to bude něco, co Bůh ti vynahradí. Mějme odvahu k tomu, že když vidíme, že je něco třeba udělat, udělejme to. A jsou různé ty dary a různé potřeby. Buď budeš dávat z toho, co vyděláš, anebo budeš povzbuzovat, což je úžasné, že Pán Bůh ti najednou bude dávat správná slova a správná řešení pro lidi. Pak bude normální mezi náma, že se budeme modlit jeden za druhého a budou přicházet proroctví a slovo poznání a že budeme vidět řešení, zázračné řešení na problémy našeho života a budeme vidět mnohé skutečné změny, které Pán Bůh bude přinášet v našem životě. Ale bude to fungovat, když církev bude opravdu sloužit jeden druhému v tom, čím nás Pán Bůh obdarovával. A tak Boží slovo nás vybízí, když jsme tedy těmi údy jeden druhého, tak když máš povzbuzovat, povzbuzuj. Když vedeš, tak buď v tom horlivý. Když projevuješ milosrdenství, tak to dělej z radostí. Nový zákon je naplněný tím, že tě povzbuzuje k tomu, že máš ty věci dělat s natřením. A to je ta oběť, která není to, že jejda, co bude, když já to obětuju. Ale to je ta radost z mého srdce, že je to vysada pro mě něco udělat pro církev, něco udělat pro mého bližního. A pak to bude úplně skvělé. A pak je 9. verš. A říká se, a dneska nám Bůh říká, láska ať je bez přetvářky. Ošklivte si zlo a lněte k dobrému. Na začátku jsme četli, nepřipodobňujte se tomuto světu. A dneska často ve světě je zlo přeměňováno nebo prezentováno jako hrdinství, jako úspěch a nikdo nezkoumá ty skutečné motivace a někdy to praskne po několika letech, že slavní lidé, kteří slíbili a nevím co, tak najednou se ukáže, že to
že to nebylo tak nezištné, že? Protože přetvářka je to, co ničí i projevy lásky. Protože v mnohých věcech můžeme se jenom přetvařovat. Když jsme naučení a když stále jsme vychováváni v tom, jak máme dělat a postupovat, jak si máme navzájem chovat, tak pokud je to jenom naučené, protože se to musí, tak to není to, co Pán Bůh chce. Protože Boží slovo nám i dneska říká, láska je tehdy láska, když je bez přetvářky. Když to není jenom ze zvyku. Když to jenom není kvůli tomu, abych nevypadal nějak blbě. Fascinující ten 10. verš, a tím budu končit, ale je to vrchol toho, co vám chci dneska říct. Vroucně se navzájem milujte, bratrskou láskou, a v prokazování úcty předcházejte jeden druhého. Já jsem najednou pochopil, že tady se říká, že máme soutěžit mezi sebou. Předcházet se navzájem je tak trošku, možná to trochu přeháním, ale schválně, abychom si uvědomovali tu důležitost. Abychom soutěžili mezi sebou. Jinak bychom neměli soutěžit mezi sebou. Oblíbený můj verš je, že máme se cítit jako dlužní jeden druhému, víte v čem. V ničem nebuďte nikomu dlužní, kromě lásky. A to je v podstatě to samé trošku jinak řečeno. Předhánějte se v tom, abyste jeden druhému projevovali úctu. Víte, je úplně normální, že když přijde do shromaždění Břečik, jako jeden z nejstarších tady ve sboru, tak se všichni ukláníme, zdravíme ho, protože si ho vážíme, protože je to skvělý bráška a patří mu ta úcta, protože má věk a věrně tady chodí, věrně slouží tolik let v našem sboru jako příkladný, tak mu projevujeme úctu a je to normální. Doufám, že to tak je. Břečik moc nekývě, že to tak je, ale tak snad jo. Promiň, Břečiku, no jako není lepší příklad tady, jo? Ale proč to říkám? Ale jak to je s ostatníma? Jak to je s člověkem, se kterým se vidíš jenom tak letmo ve sboru a v podstatě ani nevíš, kdo to je? Asi mám trošku jiný samozřejmě vztah k členům našeho sboru, ale docela mě překvapuje, že nedávno jsem s někým se bavil a mi říká, jo, já ho od někud znám. A říkám, teď on už chodí 3/4 roku do sboru. Jo, a kdo to vlastně je, jak se jmenuje? Máme se předhánět v projevování úcty jeden druhému. I tehdy, když má jiný politický názor, když pracuje v jiné firmě než já, když má třeba možná i jiné poměry v rodině jako já a možná se mi i nějaké věci nelíbí na tom, co dělá nebo jak dělá. Ale to Boží pravidlo, že moje oběť pro Boha má být i v tom, že mám předcházet, to znamená předbíhat všechny ostatní v tom, abych projevoval úctu druhému člověku. A pro mě to dneska znamená i těmu mladšímu člověku. Víte, i z mého pohledu, když chci někoho napomenout, tak já vím a cítím a vím, že to je docela velký úkol toto slovo naplnit. Když vím, že potřebuji někoho pokárat, ale zároveň mu projevit úctu. A když tohle umíme, když tohle budeme praktikovat, tak naše vztahy budou mít úplně jinou úroveň. A bude to fungovat. Protože každý z nás potřebuje tak vnitřně cítit ten projev úcty druhého člověka. Pokud to není, tak je něco choré, něco nefunguje. A já jsem rád, že v církvi to takhle může být, že to takhle
je, a já bych rád, aby to bylo ještě větší, ještě lepší. Takže závěr dnešního slova, bratři a sestry. Pán Bůh nás vybízí, abychom byli ochotní sami sebe dát v oběť. V oběť, která se Bohu bude líbit. A je to v tom, abych si nemyslel příliš o sobě. Je to v tom, abych byl ochoten každý den proměňovat svou mysl podle toho, co je boží, a ne to, co je v tomto světě. Taky, abych přinášel jako Bohu milou oběť sloužit druhým v tom obdarování, které Pán Bůh mi dává. A abych předcházel druhé v projevování úcty jeden druhému. Odpusťte, že možná to ne úplně ode mě každý takhle možná cítí. Já vás prosím, abyste mi to odpustili a slibuji, že se budu snažit to změnit. Protože když si uvědomím, že každý z nás je stejně důležitý pro Boha, víte, to jenom lidi takhle si sortujou lidi, že ten je důležitý více, ten je důležitý méně, o tom vlastně ani nevíme, tak on tady je možná náhodou. Není to pravda. Každý z nás pro Boha má velkou cenu, takovou cenu, že jemu stálo za to zemřít za každého. Jakým právem já můžu dělat rozdíly mezi lidmi? Takže buďme takoví. Dívejme se takhle na lidi kolem sebe, dívejme se takhle na církev a hledejme, co se Bohu líbí. Kež nám Pán Bůh v tom pomáhá, abychom to, co žijeme, v tom, co žijeme, bylo vidět to Boží království, které Bůh buduje uprostřed nás. Ať vám Pán v tom moc požehná.